Dobrý den z Jeseníků, konkrétně z Horní Lipové. Těsně před naším příjezdem začalo několik dní sněžit a během pobytu napadlo dobrých 40 cm sněhu. To nám dalo i příležitost vidět kolejovou sněhovou frézu v akci. Ve druhé polovině února jsme tedy po mnoha letech zavítali v aktivním odpočinku do těchto moravských velehor. Při práci. No. Otvor by se rozšířil. Je to podle naší babičky, Zdeňka Hájka, nápoj léčí. Je to slivovička, citron, med. No, můžu, tak ať si tady já všechno zvládnu. Ať si přepřáhnete u nás. No, přepřáhací stalnice Valašského krále, to víte, že? Při práci. Smakuj plánu někde splažit, co? Přitom ale já jako umělec, já také žijím. Na rozdíl od těch gumových smradů. Aby někdo přišel v kuřimí na moji výstavu, seznámit se s kandidátama, jsem tady musel dělat rodinu kašpara. Ať si přepřáhnete u nás. No, přepřáhací stalnice Valašského krále, to víte, že? Jak jste mohli zhlédnout úvodem, uvítání se nám dostalo více než vřelého panem domácím Zdeňkem Korčiánem, divadelním hercem a recesistou. Hej, papa udělej na středu, papa. Poprvé jsme se spatřili v kuřimském dělňáku při představení Neslyšitelný řev umění. A tak nám bylo osobní setkání v Horní Lipové více než milé. Ubytovali jsme se tedy a první výlet jsme si udělali, podle doporučení několika známých, ke zdejšímu lesnímu baru v Rychlebských horách. Než jsme tam však došli, kochali jsme se velmi pěknými pohledy do zasněžené krajiny, což pro nás moravské jižany je nepříliš často vídané,
Neli v té spoustě bílé peřiny spíše vzácné. K lesnímu baru se jde po asfaltové cestě, pokud zrovna nejsou přívaly sněhu, jako když jsme tu byli my s kamerou. Cesta se líne mezi lesy kolem horského potoka Vápina. Lesní bar leží v malebné kotlině při cestě z Horní Lipové na Luční vrch. Nad ním je po asi 900 metrech ještě jeden bar, kde je i přírodní, tedy i studená sprcha. Ale podle praktických zkušeností našich přátel ve výše položeném lesním baru není takový komfort zboží, jako je u toho, kam míříme. Lesní bar vznikl podle realizovaného nápadu zdejšího lesního správce inženýra Václava Pavlíčka, který ho dodnes i každodenně obsluhuje. Při vysokém sněhu pěšmo, při nízkém či po vyjetí kolejí, nejlépe však beze sněhu koňmo, spoří pod plechovou kapotou jeho škodovky. Zařízení baru je účelné s notnou dávkou recese. Je zde posezení pro pány, případně i pro dámy, chtějí-li mít na chvilku dřevěné pánské přirození. To by se nebyl nějaký soukromý detektiv. Dále je zde krv s udírnou, v níž se nahřívají klobásky, vařič, nádobí, dřevěný originální nabídkový list zboží a jeho ceny. To vše vyzývá přítomné turisty k samovolné hostině bez obsluhy s využitím zde dodávaných pochutin. Občas zde však je i obsluha, jako v našem případě, ale je to spíše výjimkou. Nejen na lesním baru,
ale všude i na značených turistických cestách jsou pokyny a doporučení, kterak my lidé se máme chovat v lese, kde jsme hosty. Zvěř je zde doma, ale pro lidi je to i zdroj dřevní hmoty, která lidi následuje jejich životem od kolébky až k rakvi. Brzy! Musíme otočit. Sáně. Sedaj, jdeme. Já jsem tam ani co to teďka. Zahrávy do zahrabu. Tam teče voda, tam je do těch špalek, ona teče v letě do toho špalku. Do toho špalku vezme cicitka pečka piva a takže si tam se vám točí pivo. Lesní bar je vlastně i takovou ekologickou stavbou, neboť turisté jdoucí z Horní Lipové po Rychlických horách různě, nebo také až na hraniční vrch Smrk, sebou nemusí brát jídlo. A obaly či odpadky, jinde často ležící po lesních porostech, mají kde v baru odložit. Ještě jsem to dával sem a říkám sem, ne, dával se to sem. Tak dávej. Padli tady kluci policejský. Jo. Na konci naší jízdy dolů lesník pan Pavlíček zastavil, udělal drobné úpravy na půjčovních sáních a my jsme jeho oře opustili. To abychom si na cestě zpět našemu ubytování u ospalého heligónu udělali pěkné pohledy do téže krajiny, ale již podvečerní. Na konci našeho výletu začalo opět hustě sněžit, jako ostatně celý náš několikadenní pobyt. Objektiv kamery objevuje, že je na světě opravdu krásně, jen tu krásu musí lidé vnímat. Jak pan Korčian v jeho domě u ospalého heligónu pravil, že jde o přepřažnou stanici Valašského krále, tak jsme na vlastní oči a duši poznali, že jsme si přepřáhli z každodenních starostí do rekreačně léčebného programu. Dali jsme si i závazek, že za účelem přepřažení tu nejsme naposled. A o to tu právě jde. Takže pěkný den.